Vítejte u dnešní recenze. Dneska bych vám rád ukázal tento set. Jedná se o toto dvoubalení Mercedesů, jednak černé G a žlutá varianta SL Cabrio. Je to úplně super set, takhle na první pohled. Má mnoho výhod a společně si tady v této recenzi zodpovíme na otázku, je to ten nejlepší set roku 2024, co se týká série Speed Champions. Tak pokud to chceš vědět, tak sleduj dnešní recenzi. Po složení tohoto setu se můžete jako první podívat na to, jak vypadají. Za mě teda úplně super krásný pohled na obě tyto auta. Co říci ke stavbě? Tak ta stavba začíná žlutým autem, tím kabriem, a potom až se staví to černé G. -čko. A bylo to moc fajn i příjemný, hezky se to stavělo, dobře to ubíhalo a možná to bylo i zapříčiněný tím, že když se tady podíváte, tak je tam poměrně málo samolepek, každé auto má jich 10, což si myslím, že je takový docela dobrý průměr, protože jinak u těch aut z té série Speed Champions je těch samolepek mnohem víc, takže tohle je určitě velký plus nahoru. Je velmi fajn, že obě dvě auta zahrnují spousty potištěných dílků. Například tady u toho Mercedesu vepředu logo, tady tyhle ty světla, pod tím tyhle ty kostky, tady ten předek. zadu, když se podíváte, tak tady ty zadní světla jsou vlastně všechno potisknuté kostky. A pokud se podíváme na to G, tak když se podíváte tady předu, tak samozřejmě to logo Mercedesu, ze strany tady ten nápis AMG, takhle na tom, na tom malinkým dílku. A zadu potom se můžete tady podívat, že to jsou všechno samolepky. A ze strany tady opět to AMG. Takže to je opravdu super, že těch samolepek tady v tom setu není mnoho. Určitě velkým plusem jsou také otvírací kapoty obou těch aut. To tady ostatně můžete i vidět a je tam alespoň trošičku naznačený nějaký motor, takže to je super a určitě palec nahoru, že je tam tato funkcionalita. Jako první si můžete prohlídnout to žluté cabrio, to takhle když se na to díváte, tak to vypadá velmi dobře. Tady se můžete podívat na ten přední čumák, jak je tady vlastně takhle řešený. To vypadá úplně skvěle i s těma světlama. Tady je ta zmiňovaná otvírací haubna, kde vlastně můžete nahlídnout takhle do předního motoru. Pak tady můžete vidět tohle to sklo, to je takové lehce zatmavené, to je taky super, to vypadá skvěle. Jinak to cabrio má tři místa k sezení, můžou tam sedět tři minifigurky. A pak takhle ze zadu, tady se můžete podívat, ty světla, to opravdu vypadá úplně skvěle, takhle ten pohled na tu zadní část toho auta a perfektní kola. Tady je takové jakoby orámování, šedivý, takhle kolem těch kol, to taky vypadá úplně skvěle, takže pěkné cabrio. A teďka se podíváme na to černé Gčko. To je opravdu takové jako mohutné těžké do té ruky, co tak můžete takhle prohlídnout, zase zepředu vypadá to pěkně, je tam logo Mercedesu, tady ten chladič, můžete takhle otevřít tu přední haubnu a zase vidíte na motor. Tady je hezky udělané i takhle to skosení toho, té přední haubny, jak jde dolů. Můžete si všimnout tady i detailů stěračů, to taky moc u těch speedů nebývá. A takhle ten pohled z té strany. Tady zatmavené skla a vzadu můžete vidět ty světla červené, tady nějaký nápisy a tady je ten jakoby obal na kolo, ale kolo v něm nehledejte, je to jenom vlastně takhle kostka. A z té druhé strany to zase vypadá a stejně, takže opravdu moc pěkný je tady třeba i ten detail těchhle těch stříbrných výfuků. Kola vypadají taky moc pěkně. A když se takhle odklopí ta střecha, takhle dá se pryč, tak můžete vidět, že dovnitř se nevejde jenom jedna figurka, ale celkem čtyři. A ještě tady vzadu je spousta místa na nějaký náklad. Tak to si myslím, že je opravdu úplně skvělý že to si nepamatuju, že vlastně nějaký auto, by se do něho vešly čtyři minifigurky, takže to je určitě za tohle palec nahoru a celkově to auto vypadá opravdu skvěle. A vzhledem k tomu, že se mi tohle černé G zdá opravdu hodně takové těžké a masivní, tak jsem si říkal, že by bylo zajímavé ho zvážit, a třeba porovnat s klasickýma jinýma speedama, kterými mi přijdou, že jsou také velké a možná i těžké. Zkusíme to se standardním tímhle s tím Cabrio SL v porovnání, kolik vlastně váží to černý G -čko, s tímhle s tím Lamborghini Urus a potom s tímhle s tím Fordem Raptor, to jsou vlastně taky takový větší auta, tak aspoň vyzkoušíme, kolik to váží takhle v porovnání. A žluté Cabrio váží 160 gramů. Zelené Lamborghini Urus 252 gramů, Ford Raptor 231 gramů a teďka to, co mě zajímá nejvíce, je Mercedes G černý, tak kolik váží? 330 gramů. Tak tady můžete vidět, že opravdu je to hodně masivní, velké a řekl bych asi nejtěžší auto, které kdy ve Speed Champions kdy bylo. Tady se ještě můžete podívat, jak vypadají obě dvě minifigurky těch aut řidičů. První je řidička, to je ta pani s takovýma hodně objemnýma vlasama a na druhé straně vidíte řidiče Cabria, to je pán. Obě dvě ty figurky vypadají poměrně pěkně a hezky doplňují tenhle ten set těchto dvou aut. Kdybych to měl schrnout, tak musím říci, že ta stavba obou aut mě velmi bavila. Určitě k tomu přispělo to, že je tam spousta potištěných dílků a málo samolepek, takže to je určitě skvělý. A také to, že obě dvě ty auta, jak to cabrio žluté, tak to černé G, vypadají úplně skvěle. Je to opravdu krásná dvojice dvou Mercedesů a pokud váháte, tak určitě si to zakupte, protože tenhle ten set budete z něho nadšení. Protože jestli máte rádi Mercedesy, jestli máte rádi Lego, tak opravdu tohle je určitě super volba. A to už je všechno pro tuto recenzi, já doufám, že se vám to líbilo. Určitě dejte vědět, jestli je tohle pro vás top set roku 2024, protože pro mě určitě jo a já se budu těšit u příštího videa. Fanda Dolega Tomáš se s váma loučí, ahoj.